Střílejte. Došla, prsní ospoušť. Nechceš si to dát blíž? Stačí jedno slovo, já tě naučím střílet. Vidíte červený bod? Ano. Zvolení vám pomůžu. Jestli jste připraven, můžete pálit. Munice došla. Jestli jste připraven, můžete pálit. Fajn, prosím. Mám mi tu bundu. Prima bunda. No, koukej sebou vodit. Co je to? Kruci. Bádenci. Všechny ty boukačky jsou přece docela zbytečný. To znamená, z téhle pozice kladiva tímto způsobem. Ale pozor, budete přetlačovat 4 kila. Jo. No, což je takový bezpečnostní prvek. Jinak můžete natáhnout kladivo do téhle pozice, říká se tomu single action. Buďte opatrný, vždycky se pohne spoušť trošku dozadu a v tuhle chvíli je velice citlivá. Stačí dotek a vyjde výstřel. Zbraň je to Smith & Wesson, 6-palcová hlaveň v kalibru 357. Fixace tímhle způsobem. Nedržte zbraň tady, protože tudy odcházejí plyny a fragmenty nábojnice ven. Mohlo by vám to posekat prsty. To znamená tímhle způsobem. A natahovat kladivo servisním palcem. Dobře, prsním o spoušť, položte zbraň na stůl. So who are you, man? Shit! I'm the party pooper. Okay, this is
závěr, zkontrolujte komoru. Čistý? Čistý. Ok, děkuju. Nebojte se toho, jo. Lehněte si proti tomu, pak si proti tomu lehněte. A buďte flexibilní v kolenou, jo, nebo no, to je ono. Ale lehněte si proti tomu. Tak, nejte mu. Ale lehněte si proti tomu, u nás to vrací. Otevřete závěr, zkontrolujte komoru. Co na mě, dobrý? Jo. Co?